Poslouchej mě, Lenský. Mladou a horkou krev máš, vím. Domluvme se gentlemanský, nenech se strhnout zajecký. Kdyby někdo z nás dvou teď soudný byl a příteli se omluvil, bez krve ten spor skončil by. Dost už. Slovec mi pistoli. Bůh Lenský. Jak je to dáno, kdy denně jsme se scházeli a byli prostě přáteli. Besedu vedli neúnavnou najednou tu strašné zlobě. Tiše. Oba zády k sobě.